Pěkný den. Pojďte se s námi podívat, co se za poslední týden odehrálo v našem kraji. Všechny čtyři nemocnice, které vlastní Zlínský kraj, hospodaří v plusu. Zisk se jim daří dokonce navyšovat. Krajští radní se k poslednímu srpnu seznámili s hospodařením nemocnic. Vyplývá z něj, že všechny čtyři nemocnice jsou v plusu. Po 8 měsících mají 132 milionový zisk. Je možné, že brzy nemocnice dosáhnou částku 200 milionů korun. Ovšem je potřeba říct, že proti tomu samozřejmě je ztráta nemocnic z minulých let, tedy z let před naším nástupem, tak je ještě kolem 400 milionů korun. To znamená, že veškeré hospodaření půjde na krytí finančních ztrát nemocnic. Nejvíce za prvních 8 měsíců letošního roku získala Uherskohradišťská nemocnice, a to částku 61,790 milionů korun. Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně hospodařila se ziskem 39,168 milionů, Setinská 17 a Kroměřížská nemocnice vykázala zisk 14,612 milionů. Bohužel jsme se setkali, řekněme, s velkou nevědomostí u některých našich pracovníků, zaměstnanců našich nemocnic, které říkali, výborně, je tady zisk, tak nám ho dejte. My tím budeme krýt ty ztráty z minulých let, které nemocnice vytvořily. V minulých letech se snažil Zlínský kraj tyto ztráty snížit. V roce 2013 investoval do nemocnic více než 600 milionů korun. Kraj bude i v roce 2019 pokračovat v projektu, který se zaměřuje na zvýšení dostupnosti a kapacity žádaných druhů ambulantních a terénních sociálních služeb. Celkové výdaje se dostanou na téměř 145 milionů korun. Formou tohoto projektu budou opět nabízeny různé služby osobní asistence, sociální rehabilitace, sociálně terapeutické dílny a sociálně aktivizační služby pro rodiny s dětmi. Rovněž sem patří podpora azylových domů pro ženy a matky s dětmi a další služby k ulehčení života lidí v těžké situaci. Pro příští rok se domníváme, že na tuto činnost budou vynaloženy celkové výdaje asi 145 milionů korun. Přičemž 95% pokryjí dotace z Evropské unie a těch 5%, to je částka přes 7 milionů korun, by dokrýval kraj. Od srpna 2016, kdy byl tento projekt ve Zlínském kraji zahájen, již bylo na podporu vybraných druhů ambulantních a terénních sociálních služeb uvolněno přes 300 milionů korun. Sběr žádostí probíhal od srpna do září. Žádosti podalo 29 poskytovatelů na 44 služeb a u všech posuzovaných žádostí došlo ke splnění jejich požadavků. To jsou záležitosti, kterými chceme zlepšit to sociální postavení našeho kraje. Mezi organizacemi, které sociální služby poskytují, jsou například Handicap Zlín, azylové domy pro ženy a matky s dětmi, pracoviště Charity, Diakonie, Maltéská pomoc, Naděje, rodinná centra a podobně. Lékaři kožního oddělení nemocnice Tomáše Bati začali před několika týdny používat nový digitální dermatoskop s celotělovým skenerem. Moderní přístroj stál téměř 1 milion korun. Digitální dermatoskop slouží k přesnější diagnostice pigmentových lézí typu mateřská znaménka nebo zhubný melanom kůže. Přístroj nález zvětší až 100krát a umožní jeho detailní analýzu. Celotělový skener pomocí dvou kamer nasnímá během jedné minuty celé tělo pacienta. Tento přístroj je určený především pacientům s nepravidelnými znaménky a mnohočetnými znaménky, dále pacientům, kteří jsou rizikoví pro vznik melanomu, mají třeba světlou kůži s rizikem ke spálení. Už v minulosti měli nějaký melanom nebo nějaký jiný kožní nádor, čili je to přístroj, který má široké využití pro prevenci. Snímky pigmentových lézí nasnímané při prvním a kontrolním vyšetření v určitém časovém odstupu je potom možné zobrazit nejen vedle sebe, ale také je překrýt a zjistit přesně, ve kterých částech došlo ke změnám. Výhodou také je, že nasnímané nálezy lze sledovat z více ambulancí. Můžeme přenést ruční kameru a prohlížet a snímat znamení
klinika i na jiných pracovištích. Vyšetření digitálním dermatoskopem provádějí odborníci v krajské nemocnici na doporučení kožního lékaře a je poté hrazeno zdravotními pojišťovnami. K celotělovému vyšetření se však mohou objednat i pacienti, kteří si chtějí nechat vyšetřit znaménka preventivně na vlastní žádost. Tento přístroj mezi krajskými nemocnicemi a fakultními nemocnicemi mají ještě na kožní klinice v Plzni, kde se lékaři digitální dermatoskopii věnují i po stránce vědecké. Kožní oddělení krajské nemocnice Tomáše Bati provedlo v roce 2017 více než 30 000 vyšetření, z nichž lékaři diagnostikovali přes 600 zhoubných kožních nádorů. V současné době patří k nejlépe vybaveným kožním oddělením v České republice. Co mají společného Niagarské vodopády, Opera v Sydney, Empire State Building v New Yorku a Zlínská 21? Všechny tyto památky se přidaly k oslavám 50 let od založení speciálních olympiád. Od 11. do 13. října se k akci Light Up for Inclusion připojilo také sídlo krajského úřadu ve Zlíně. Na počest 50. výročí od založení speciálních olympiád pro mentální postižené se červeně rozsvítila číslice 21. Zlínský kraj tak vzdal hold světovému hnutí, které od roku 1990 působí také v České republice. Jeho členové se sešli v pátek 12. října u červené 21, odkud si vyzkoušeli 5-kilometrový běh s olympijskou pochodní. Poběžíme městem právě s profesionálním běžcem s olympijskou pochodní a budeme se střídat v tom, kdo tu olympijskou pochodeň ponese. A doběhneme do haly Zelené, kde nás přivítají právě všichni tady tyhle sportovci, protože tento víkend se ve Zlíně koná mezinárodní turnaj ve sjednocené kopané. Kromě nosiče pochodně Petra Matlacha a členů hnutí speciálních olympiád se běhu zúčastnili také sportovci z široké veřejnosti. Budeme rádi, když se tohle povědomí o tomto hnutí bude dále rozšiřovat do veřejnosti, že nejsou jenom paraolympiády, ale jsou i speciální olympiády, které podporují prostě sportovce s mentálním postižením. A sportovci opravdu mají, velmi se rozvíjí u toho sportu, pomáhá jim to, mají spoustu přátel, mají kamarády. Díky těmto aktivitám mohou lidé s mentálním postižením zažívat pocity radosti a naplnění. Posláním Special Olympics je právě poskytovat celoroční trénink a soutěže v různých olympijských sportech pro děti a dospělé s mentálním postižením. V krajském městě se uskutečnila charitativní akce ve prospěch onkologického centra místní nemocnice. Vůbec poprvé se ve Zlíně představilo létající auto. Projekt Pomáháme onkologii vznikl před 3 lety. Jeho cílem je zajišťovat finanční prostředky na zvýšení komfortu při léčbě pacientů komplexního onkologického centra krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Během celé doby toho projektu se nám podařilo zajistit cca 1 300 000 a za tyto peníze pořizujeme pro pacienty například křesla, kdy v době chemoterapii oni tam třeba 5 hodin sedí. V současné době budeme vybavovat čekárnu novými křesly, aby se jim dobře sedělo. Zajišťovali jsme diagnostický přístroj na detekování žil. Vstupné na akci, kde mohli lidé přispět zlínské onkologii, bylo dobrovolné. Největším tahákem se stala ukázka prvního létajícího auta s registrační značkou. Tento létající vůz zkonstruovala společnost ze Zlína. Ve vzduchu se vznáší jako vírník a po přistání dokáže jet po silnici jako automobil. Tímto strojem se nechal ve čtvrtek odpoledne přivést i hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Ten ale nebyl jediný, který mohl do upraveného vírníku nasednout. Lidé mohli svým příspěvkem ve výši 50 korun získat šanci na tento jedinečný zážitek. Dokáže ve vzduchu letět od 0 do 180-190 km v hodině, takže cestuje relativně rychle. Nevadí mu počasí, nevadí mu vítr, nevadí mu termika, nevadí mu déšť, takže takový odolný. A přistane na velice krátkém prostoru, ne kolmo, ne mezi baráky, ale prostě s doběhem na kraj pole. Potom se to předělá během asi 5 minut na to vozidlo a to jezdí rychlostí 40 km v hodině. V prostorách institutu byly vystaveny 2 vírníky jako originální prostředek v cestování vzduchem, ale také jako další možnost rychlého záchranného prostředku. Dopravit na místo nehody nebo potřeby rychlou lékařskou pomoc, to znamená vysadit tam doktora a nechat ho tam, to je vlastně to nejdůležitější. Pro zájemce byla v průběhu dne připravena i přednáška Pavla Březiny, jenže vícemistr Evropy i světa v motorovém paraglidingu. Během svého povídání prozradil zajímavosti o průletu přes území 3 států, od Jihoafrické republiky přes Botswanu do Zimbabwe. Hrad Malenovice ožil nejen hudbou, ale také dobrým jídlem a pitím. O víkendu se zde totiž uskutečnil už 4. ročník slavností vína.
Místo tradičního listopadového termínu se letošní slavnosti vína přesunuly už na říjen. A protože počasí organizátorům opravdu přálo, zaplnilo se nádvoří hradu Malenovice velkým množstvím návštěvníků. Ti si přišli vychutnat vzorky vín, které přivezly téměř 20 moravských vinařů. Je tady i velice bohatý program pro děti, malování na obličej, dravci z hluku, RC modely, lukostřelba. Na akci se představilo také mnoho farmářských stánků a regionálních výrobců slaných i sladkých pokrmů. Atmosféru slavností doplnila cymbálová muzika Cyril z Luhačovic, která představila píseň z Luhačovického zálesí, Valašska a nechyběly ani písně z různých oblastí Moravy a Slovenska. Akci zpestřilo také vystoupení kytaristek z Uherského Brodu, kouzelník Šeklin a bohatá tombola. Slavnosti byly zároveň součástí celorepublikových oslav z tého výročí vzniku Československé republiky. To byl poslední příspěvek aktuálního magazínu Zlínského kraje, ale naše vysílání pokračuje dál, tak zůstaňte s námi.